slíbila jsem vám, že si udělám krabičku na nějaké gumičky. Takže pokračujeme. Prostě, jak jste ustřihli tohle víčko, prostě takhle vám to zbylo, tak musíme nejdřív slepit tadyto, aby to nevypadalo takhle. Takže si vezmete jednu a takhle vzadu, prostě tady to dáte takhle pryč, dáte to k sobě, takhle to tam takhle dáte, takhle si to různě upravíte, jak to chcete. A pokusíte si to slepit zhruba ve prostřed, což se mi nepovede. Jo, dobrý. Tak. Takhle vlastně. A nemusíte to rozdělat, pak si to samozřejmě ještě různě polepí, poupraví a takhle. Tak. Krabičku nevím, jestli už někdo vymyslel tady tu, ale někdy se hodit může. Tak. Sakra. Tak. A lepíme. Mluvám se, jak jsem se teď zdržela, já tady něco hledám. Tak a než... No. A teď zase tady to. Takhle si to dáte, takhle to musíte dát takhle a musíte to tady slepit. Takže pustíme se na lepení. Tak. Jdem na to. Tady slepíme. A teď už tady. Za mnou a přede mnou celý víkend. Problémy a starosti mám víš kde. Teď přemýšlím jen nad tím, kde se svítnem. Do vody skočíme, yeah. Sunshine, sunshine, summer party time. Všechno bude fajn, s lidma, který znám. Tohle to je moje, tohle to je tvoje. Máme křídla, kola a svobodu, tak co je víc. Tohle je tvůj sweet chili life song. Když tě svět pošle dolů, yeah. Tohle je tvůj sweet chili life song. Tak dej hlavu nahoru a dělej, co tě baví. S lidma, co tě baví. Starý nebo mladý, bude nic tě nezastaví, yeah. Tohle je tvůj sweet chili life. Tak. Když máme takhle různě polepeno, jak jste si všimli, tak jsem si tady udělala smajlíka, protože jak se mi to tady utrhlo, tak abych to neměla takhle obyčejný, takže tady budu mít smajlíky. Teď jak chcete, třeba já nevím, jestli se mi tam budou vejít dvě barvy, takže si tam dám třeba tady barvu nejdřív. A prostě vysypu. Tak, jak jsem zjistila, jak se mi nevejde, nebo nebude vejít, můžete to zjistit i lehce. Když dáte takhle, jak to máte asi takhle velký, takže takhle, a kdybyste to dali do půlky, tak byste měli strašně málo místa. Takže prostě takhle. A teď teda, protože já nemám práci, tak ne, jak bych vám to ukázala. Prostě vystřihnete si ze čtvrtky, já budu používat třeba tady to. Prostě kostičku, různě si ji poupravíte a pak ji tam lepíte zase páskou. A já vám názorně předvedu, ale nenalepím.
si jako pes. Ať už je to práce, nebo je to škola, tak chod si na to vysrat, zůstat doma. Za 60 korun na hodinu McDonald's, vytírat hajzlej, to nechceš znova. Ale je to práce a prachy jsou třeba. A někdy třeba dělat pro prachy to, co tě neba, abys potom mohl žít a dělat, co tě baví. Podívat se na místa, kam si těl jako malý. Jedno jestli za hranice, anebo tady. Skoro jedno jestli skuter nebo rapy. Tak, já jsem teda zjistila, že by se mi sem asi 2 barvy možná vyšly, teda. Jestli jsem to pochopila dobře takhle, teda ode mě dobře, tak. Tak prostě takhle. Nevím, jestli se mi budou vejít, a stejně budou teď asi nějaký používat na nádomek, takže. No. Jakž takž by se mi sem vešly, jo, jak si můžete všimnout. Takže já si je sem dám a pustíme se teda na to. Takže než mi začne zpívat písnička, tak přilepíte a lepíte. A můžeš se spustit. Omlouvám se, že pořád pustím tady tu písničku, ale ona je hezká a odkaz vám dám když tak na konec videa. Starosti mám víš kde. Teď přemýšlím jen nad tím, kde se svlíknem do vody skočíme. Yeah. Sunshine, sunshine, summer party time. Všechno bude fajn, s lidma, který znám. Tohle to je moje, tohle to je tvoje. Máme křídla, kola a... Tak, takhle by to mělo nějak vypadat zhruba. A protože těch, jakoby bych je nazvala olivových, a budu jim říkat teď těm barvám olivový, jo. Takže olivových barev je právě že docela dost, takže dám do většího. Takhle, jakoby, jo. A otevřu a máte tam právě ty olivový. Tak, teď rozbájem další a zase dáme. A teď mě něco napadlo, protože tady jsou různě barevný, takže ty si sem nedám. A jaký myslíte, že by se k tomu asi hodili víc? Já bych řekla, že spíš ty bílo-modrý, protože jsou takový veselější. Takže rozbalíme a dáme je tam. Makáš od 9 do 5 si jako pes. Ať už je to práce, nebo je to škola, tak chod si na to vysrat, zůstat doma. Za 60 korun na hodinu McDonald's, vytírat hajzlej, to nechceš znova. Ale je to práce a prachy jsou třeba. A někdy třeba dělat pro prachy to, co tě neba, abys potom mohl žít a dělat, co tě baví. Podívat se na místa, kam si těl jako malý. Jedno jestli za hranice, anebo tady. Skoro jedno jestli skuter nebo rapy. Oh fuck's sake, kámo. Co se stalo? Hlavně se rozhodnout a něco zažít. Pak mít friends, se kterýma to zabít. Jen pár dní a hlavně to je navždy. Kašli na někdy, hned teď začni být. Tohle je tvůj sweet chili life song. Když tě svět pošle dolů, yeah. Tohle je tvůj sweet chili life song. Tak dej hlavu nahoru a dělej, co tě baví. S lidma, co tě baví. Starý nebo mladý, more nic tě nezastaví, yeah. Tohle je tvůj sweet chili life song. Tak ho žij, dokud si tady, yeah. Takže já se omlouvám, můžu natáčet pouhých 10 minut, protože pak se mi to na YouTube nechce dát, nevím proč.
Takže, abych to urychlila, tak jsem to tam takhle prostě naházela. Tady mám takový ošklivý barvy, protože ty v tom byly takhle. A protože máme 55, dokonce 57, 58, takže ahoj!